Takže to lidi, já vás vítám u dalšího videa na hru The Order 1886. A minule jsme skončili tady na tomhle mostě, kde snad zabijeme tady ty všechny, nebo já nevím, co tady máme dělat. Přeskoč to, kurva galády. Dlouho jsem to nehrál. To prdele. To je damage. Rychle prý do prkínka. Takže mrtvej. Samozřejmě. No jo. The Order. Jsme zpátky. Boom. Boom. No tak ještě někdo. Ještě někdo má skurvený. Tak se mění zbraně. Jo. Pak jsem to dlouho nehrál. Ani nevím, co mění zbraně. Vím, že se mlátí kolečkem nebo čtverečkem, no. Já si čtverečkem, když kolečkem se bráním. A já bráním kryvu. Ty vole, ten dostal. Ten dostal do pěr tohle. Ty vole, jsi taký... Píči! To střílí vůbec. Třeba bych jí granát. Mám ty. To rovneš. Teď kudy? To se někdo žije? To jsou zbraně. Mám radši. Safe guess. Hosting. Hosting, nevím. Jo. Tak. We need to get Hastings out. I'll cover you. Lucan, Igraine, on my mark. Pull him out when I lift the carriage. Understood. Ready? Jo, počkat. Já jsem tady se zaměřil na něco jiného. We have him! Everyone fall back to the palace! Gray, where are you going? To finish what we started! This is no time for vengeance! Come to your senses! Ale proč mi... Proč mě ta ženská? Nebo někdo jiný? On to měl větší kvér, než já. Tady za kver, tato zbraň. Ne, tohle je lepší. Kyní nebolbě, ale počkat, to nemá náboje, ha. Když se vezmu tenhle. Konda! Jo, trvaní, to je dokonce, to má cení. A jak je zmáčím tak všichni. Ještě někdo? Jo. Tohle zmáčit se nemůžu, protože do píky. Brokovnice. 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 Pojď. Tak. Počkej, až budu mít já brokovnice, ty zmrde. Vybuchni. Já mám jenom poplátvaný zmrt. Tak to si tu brokovnice vezmu. Počkej, tak si vůbec to. Okej. Okej. Nevíte někdo, prosím vás, jak se dělá ten speciální útok?
Je ten Loket, to mám nejradši teda spíš. Tak pojď. Teď ty! Vždycky přes nohy. Všechno pár nábojů mám. Koukne tě 6 nábojů. To nemusím. Jako v prvním filmu. Tyve, to je grafika. Fakt next gen. Tak co teď? Tady? Ne? Tyve, jak víš, jaký sprinty! Tak pojď. Aaaa, v rukavice! Náboje. Pojindli! Gima na zárek, ne? Je ta... Šušmar, je to ta... Nemohli ukázat líp? Božíčku. Hoj! You two! I need one over here, the other on the right! Come on, hurry! Sentinel 3, I need air support. We are approaching your position, Sir Galahad. Acknowledge. Right up ahead! Take him out! Yeah, ho! Headshot, bitch! Bloody hell! Man down! Since the headshot. We have spotted an artillery position no atop scope. A trolley east of your location. A shoulder cannon from the roof. Ty krávo, to byla přímá. Scheiße, das nicht gut. Pojďte. Oh fucking yeah. Teď ten jsme s tou brkovincí. Co zase? Oho! A na toho se musím podívat potom. Ne, já mám spadnout tak nic. Ty vole, já jsem mu urval ruku. To mě zastřelilo, nebo čím? Tak, zvedni se. Paní zmrde. Kolínko? Stop, týmou. Ty vole, mám tam u tebe prostě být nějaký skurvanej osraný barel. Znovu. Sir Galahad je v spotat on artillery position. No, tak to jsem mrtvej, bezva, no, zastřel se mě ty zmrně. Bezva! Be! Fucking zva! Jsem jako Michael Bay. Michael Bay? Michael Bay! To Michael Bay! Arnie Schwarzenegger! To prdele! To mi moc nevyšlo. Pojď! Já to stěhnu! Jo! Stihl jsem to. Já si dostal stejnou čočkou, ty hajzle. Ukaž se. Ty pičo!
jsem zase dostal. Ty vole, ty hedy. Tady to padá. Pohodě, ty vole, přímo o to. Já jsem umřel. Tak asi za... Tady nemám asi stryk, protože je furt jedna to samý dokola. Poč. Bum. Tak, tak. Já nechtěl bych s nimi do styku. Kámo, teď věřím. Teď si věřím, Mike. To se většinou nestalo. Oho, přímo, hlavička, bitches. Ty komentáře tebe ode mě jsou fakt záživný. Ještě někdo? Ne. Fuck! Co to má? Magnetomet! Magnetomet nebo to? To má jako magnetomet. Kde jsi vedel? Jsi krona prdě. It's in her eyes, baby. Watch. Ski. Very fit. Oh, yeah. Pojď vždycky urvat mu ten krk. Tak. Hezky tudy. Oni se mě potom takhle obcházeli, hajzlové. Už je nešmí. Oh yeah. Jo. Já jsem se bál, že nemohu trefit. No někoho bude kurva omráčený. A ani se nehejbe. Šušimane. Jsem fakt maně levá píča. Pojď. It's in your eyes. Lidi má nekomet taky. Má nějaký zajebaný raketomet, nebo já fakt nevím. Tam hodím granátek, sváně, jak mi to bude líbit. No, za jo. Za ní trefit nemůžu. On fakt má raket! Tos! The rebels are in retreat. The royal army is en route. They will contain the threat from here. Fuck the army. This is my fight. Takže teď je sranda na mě! Měl raketu, Matthew. Najednou ubojil člověka. Fun to me! Čš! Já jsem tady kubem prv. Tak. Chci přebít. To je kalibr, panečku.
taky rozčílení. Už to dobrý. A jako mohlo to mít nový závod. Tak. Tak. Ještě někdo, je tam ještě jeden člověk. Ten poslední, jo, přestav. Leonard, a drink. A drink, goddamn you. Absinthe. Are you drowning in your sorrows or your ignorance, knight? Neither. I was waiting for you to show up. And? I need some answers. Answers? Is that why you killed all my men? Death always follows in your path. And yours will be next if you don't give me what I need. You'll have to excuse me if your offer doesn't entice me. I don't respond well to threats. Then you're of no use to me. Do your worst. So much animosity. You look like you can use some of this, knight. The Blackwater. But how did you get... Shall we call this a temporary truce? Apna hatare niche karo. Devi.
If it keeps you at ease, you can keep your gun pointed. But I am the one you seek, not her. We have much to discuss. Let us find a more private setting. हमें अकेले छोड़ दो हम अकेले बात करेंगे ब्लैकवुड का काम के लिए जाओ आपका हुक्म रानी You seek to avenge your friend Mallory. Do not presume to speak his name. He was betrayed. You've all been betrayed. Betrayed? By whom? The men you call masters. The Order of Knights calls no one master. Not even the Queen. You are an empire of bootlickers groveling at the feet of the mighty United India Company. Guard your tongue, woman! Your honorable corporation spreads the very scourge you have so valiantly sworn to fight. The rantings of a fanatic. You seek the wrong enemy. We both fight the same evil. Why should I believe the word of a rebel and an assassin? We are more alike than you think. We have nothing in common! Do not allow your friend who have died in vain! Enough! Tell me why I should not kill you! There are things worse than death, Knight. Much worse. And if it is mine you seek in your misguided quest, then so be it. My death is a worthy sacrifice. Do you deny the attempt to kill Lord Hastings? He deserves to die, along with every one of his collaborators. And you expect us to just step aside while you carry out your campaign of terror? Things are not as they seem. The company's secrets are well kept, even from the Order. What secrets? I do not have time for games! There is little I can say to sway your convictions. But there are things I can show you to give you the explanation you need. Your answers await at the company's docks in Blackwall Yard. But we must hurry. You had better be right. For your own sake. The underground tunnels would lead us to Blackwall Yard. Be prepared to meet heavy resistance from the United India Guards. Until I say otherwise, we will not harm innocent men. None of them are innocent. All the same, you will abide by my rules if you expect me to follow you. Very well. Hanging up your colors so soon? The Order cannot be seen as having any part of this. Games are you playing?
What do you know of pure bloods? Takže lidi, to bude pro tenhle pár všechno. My se uvidíme u dalšího videa. A zatím čau.